kopírujem, kopírujem. Jardo, to je laxní. Pěti klid, nechoďte k balónu. To je nákup nějaký. Jedem, jedem, pohybu. Pěti, vy jste se takhle řekli, proč nejdete obráceně? Jste daleko, proč? Pěti, proč od něj hráš 2 metry od toho útočníka? Nelez tam, baby, s nima. Nelez tam s nima vůbec. Pojď se na svý. Trávo, vyměňte se s Pitym strany, jo? Dělej, hoď to Kubovi a hrajem fotbal. No, nepřímej kop má být. Trávo, dělej ve sprintu. Dělej, drapni to, Marku, běžte nahoru, nekoukej na balón, oni to rozehrajou. Trávo! Jejku, kde seš? Do nohy, nic, nenakupávej nic někam. Dobře, kámo, dobře. Rozdej včas. Nebojuj, rozdej a tahej. Tahej v rychlosti. 3-1. Nepomalý. Jardo, soustřed se na to. Pojď ven, to hraj si tady. Do nohy to hrajte, jenom ty auty. Dobře, Máro. Baby, naražte si s Pitym. Udělej ho Pity, jeden na jednoho. A zakončí se to třeba. Pohledně na tým. Lepší Pity, do něj. Do nohy jenom, nepřehazujte to na hlavu. Výborně, zakonči. Dobře, Pity. Odskoč, kam letíš, Trávo. Dej to. Přes Marka. Jsi pro balon, Máro, ale hodně jít. Dej mu to jenom, musím. Ručí ty přihrávky. Dej si, pod sebe. Hoď to sebou. Baby, pojď to tam vystřelit. Tady. Pity, pojď střídat. Trávo, půjdeš dělat levýho beka, jo? Vary, hraješ pravýho beka? Trávo, vem si to. Pojď to do nohy. No, pojď do obrany, na co koukám. Nedělejte chumle žádný. Jardo, pojď střídat, pojď. Kuba, pojď. Jardo, pojď sem, kam jdeš? To je boj jenom. Počkej, to není fotbal, co hrajeme. Nikdo nenakopne balon. Jo. Baby, pojď rád zpět dozadu, Jindo, jdeš na útoku, Trávo, posun se na pravýho beka. Jardo, pojď sem. Pojď tam. Tohle bylo. Pojďte, víc kombinace, nedělejte chumly, vidíte to velký to hřiště. Vedem, ne. Jardo, pojď, jo. Ne, musíš si sám sobě to udělat, prostě tak to nedělat. Co jsi tady jako? Vůbec žádná, nebyla. Dopě tam jsi znova? Trávo, odpoutej se, Marku, ty jsi volnej. Honzo! Dukko, bude to je nádej. Kubo, laxní, všichni jsme laxní. Bary, ty tady stojíš pro balon, nechtěl bys jít ani. Mocní jsou. Podívej, hraje se 4/4, se hrajou 4/4. Jenom to posuň, to na hlavu, Timunek. Jejku, pojď. Kubo, dělej to, jedem. Pojď tam pro ten balón. Když veš, Bary, běžeš tamhle dozadu, co tady hopsáš?
Marku, ale od branky, trávo, dělej, Kubo, hoď si to, výjížděj s tím balónem. Výjížděj. Lukino! Dobře, Marku, ještě ne. Rozdejte to! Od sebe! Naraž! Naraž si to s bekem! Lukino, tady si něco řekneme! Jak to máme hrát? Pojďte se tam u sebe všichni, Kuba, pojď do té lajny! Dobře, Pipo, hezkej souboj. Netlačte s nima ty chumle. Dobře, Míšo, dávej, to je ono. Ne, Marku, střídej! Marku! Nevadí, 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 dělej, ber to bary hned. Právo, to je střela, tohle to. Po chrápe. Pojďte do něj teda. No, využij to aspoň. Kopni si, Lukáši, tu penaltu. Nepust to, Voky, nepust to. Luky, kopni si tu penaltu. Ale postav si to pořádně, to máš daleko. Na prostředek branky. Hráši, jak to má dohodit? Hráši, pojď tam, ale. Podaj se do zrbení, dobíháme, jo. Hodík, podinej. Maybe. Barej, pojď dozadu. Pojď taky, trávu, pojď dolů. Marku, na pravýho obránce, ne, na levýho, jo. Barej, na pravýho obránce. Dobře, jenom ten balon posouvejte. Tak, ale chceme balon. Chceme balon. Ty taky. Ty taky chceš balon. Možná tam dobrý to bylo, Davide, jo? Je ono, rychle mi je rozdaný. Ať je to fotbal, zahrajte si fotbal teďko. Marku, dej si skupu. Otočíme to. Ale pojďte pohybem, vy stojíte. A tahej, Jardo. Vodněj pity už, vodněj pity, startuj. Posuň! Nikam, nekoukáš, kam to hraješ. Tady to je fotbalové, jo. Vezměte se, Marta, klejme se! Tady Šimona a Marky, ale... Od sebe! Ten se nemám vůbec. Ty klid, ne? Klid, nenakopávej! Kubo, pojď rád víc s nima. Do nohy si házejte ty auty! A pojďte mu jinou! Luky, nechoď tam pro... Luky, nechoď tam s nima! To bude ještě víc. A to je ono, Davide, tohle to je ono! Luky, to je lak. Davide, to je ono, jo? Klid. Pity, dej si to. Taky se obalo. Tak, udělej ho. Je to jen pro něj radši, udíš pity. To je jediný, co chceš. Hraj nohama. Kubo, to je laxní. Kubo, taky. Je to tady jak na procházce. Je to tady jenom na čoudí. Udělej si nějakou kličku. Ale to kupneš bodlem. Udělej nějakou kličku, co umíš. Dávej. Jako si vyzkoušej. Vyjíždě si balonem. Pohyb. Dobře, to je ono. Hej, nezrychlíš. Na druhou bary, rozebíhej se tam. To vtaháme balony jenom. Dobře. Dej si to dolů. Hodem, co máš ho? Výborně. Nalavej. Proč mu to nepřihrají? Když uděláš kličku, ale nevyrazí. Chceš rychle? Rychlost. Když ho uděláš, musíš se rozeběhnout. Rychlost. Paluky, pojď. Marťas, máš ho, Marťas! Dobře! Lukino! To je jednou na druhou stranu. Klid, nedávej to nahoru. Vodněj, Luky. Tak. Bary, řekni si o míč. Dobře, Lukáši. Dominiku, pojď.
Kde ta lábo, proč to víš tady? Odkazujte, jo? Vypeď ji tam! Kleje, Darno. Od sebe. Vyvíjášeho hráče, když máme balón! No, ještě si to dejte. Pěte! Když si to nedá. Proč běžíš s ním, když máme balón? Matěj, chtěj balón! Stejně bych řekl, že tyhle ta aktivita je malá prostě. Je, tady taky, to je prostě na 30%, ne? Ale ty tady stojí zůstavek. Kdo nepřihraješ? Pro sebe jde plány! Jde, jde, jde! Jedám tři kluci! Pro sebe! Kámo, můžeš! Dobre, pojďže... Rozdej to! Jejku! Jejku! Stojíme! Je to unáhlený, Mati! Počkej, pojdeš to, Gabo, pojď, seďte. Dojď ti tam. Hraj. To prokází. Jdu hraj, jeká. Rozdej to. Dávaj, jemu to beho. Mariáši, Mariáši, pojď. Luky, střídej. Mari, běž nahoru do útoku. Jo, pojď to asi trošku. Mariša, bojujeme. Dahej to, když to pryč. No, Mari. Dřív to dělej. Dřív to dáme. Dobře, pojď, pojď asi, jelej. Nemáš, Jejku, hráče. Do ruky, do ruky! Laxí všechno, na půl plynu. Pojď a věď si to, věď si to věď. Pojď, Milane. Tak, aspoň vystřelíme, no. Bejbe, to je na půl. Pojď, to je na půl. Pojď, to je ono. Pojďte si zahrát ještě. Druhá. Dobře, Jaro, tak, já jsem činný. Máš to krásně. Filipe, to je ono, jo? Davide, Kuzo. Připrav si, Máro. Dobro, můžeš takhle zahrát. Dobře, baby, výborně. Dej, dej, dej. Výborně. Výborně. Jendo. Ale po třetí, co tohle to vidím. Výborně, baby. Máro, to je zase za přihrávku. Tak ho vytlačte. Martine, nezbavuj se toho, tak drkne. Pojď, odpaďte. Draho! Budeš hodit takhle přece. Máš, Martine! Máš to! Marta, pár, musíš pít! Prostej to! Žít, Davide, žít! Pojď, tahaj do prostoru, nehraj zpátky, tahaj do prostoru. Tahaj do prostoru. Pojď něj, baby! Dej si, výborně, Marku. Naráž. Dobře, dej gol, Erdo. Jendo! Pojď, Máro. Nevadí, kluci. Má den blbec, škodej, nebo čtvrtinu blbec. Převlečený zelený. Pohyb, pity, pity tam. Jejku, proč to tam stahuješ? Jarno, vyjaď to rychlostí. Jejku! Jseš tady. Pity, pity, kopni si to. Gábo, to je Jejku. Jelej! Dobře, to tak, když si nej,